Nejsem Alexandrova slavnost. Alexandrova slavnost. Alexandrova slavnost opěvuje oslavu dobytí Perzie Alexandrem Velikým. Opěvuje oslavu, kdo to psal tohle, to opěvuje oslavu. Alexandrova slavnost. Alexandrova slavnost opěvuje oslavu dobytí Perzie Alexandrem Velikým. Alexandrova opěvuje oslavu. Dneska to bude fakt síla, co? Jo. Síla hudby, takový nic neříkající podtitul. Nerozptilujte mě. Ne. Nerozptilujte mě, já se to ještě musím doučit, než přijdou s těma kamerama. A vy jste tady? To jako, že už jedete? Jako, že jsem v záběru? Vážení a milí posluchači, vítám vás na dalším streamu souboru Czech Ensemble Barok. Zazní Händlovo první anglicky psané oratorium Alexandrova slavnost. Premiéra se uskutečnila 19. února 1736, tedy takřka na den přesně před 285 lety. Jo, to víme, ale teď pozor. Na premiéře bylo přítomno 1300 diváků. Takže, Milánkové, my tady teď pěkně počkáme, dokud se počet sledujících nezvedne aspoň na toto numero a teprve potom nastoupíme. Máte dost času zavolat všechny kamarády, tety, strýce, šéfy. My počkáme, máme se tu celkem fajn. Marketko, můžu? Já. Marketko, jak se máš? Já se mám skvěle. Stylově bych možná řekla, že jsem úplně happy. Yeah. A co hlasivky? Kloktala si dneska syrový vajíčko? No, vajíčka jsem měla, ale vajíčka mám radši takhle jako míchaný, se slaninou, ale je popoleční středa, takže míchačky. A jak se ti to zpívá? No, zpívá se mi to skvěle, ale teda, abych byla upřímná, tak ta stará angličtina, co zní skoro jako holandština, ano, tak ano. To teda nám dává zabrat. Ano, dalším inspirativním faktem je, že podle Daily Post ročník 1900, co to povídám, dalším inspirativním faktem je, že podle Daily Post ročník 1736 byl výtěžek z představení neméně než 450 liber, tedy v přepočtu na dnešní koruny takřka čtvrt milionu. Takže číslo našeho účtu je, že nebudeme čekat. Proč? Že nemáme tak dlouhý pronájem. No a co to stojí? Ale já se neptám, kolik stojí celý besední dům, já se ptám, kolik stojí pronájem na dnešní večer. To je pronájem na dnešní večer. Aha. No tak tedy nebudeme čekat. Wolfgangu, na přání umělců, jdeme na to hned. Už? Jsem říkal, že to bude síla. První díl oratoria o síle hudby ukazuje mnoho různých hnutí mysli, které Timoteus svou hrou a zpěvem dokáže v posluchačích vyvolat. Händel garantuje nástup emocí a rozpoložení ducha v tomto pořadí. Svoboda, potěšení, emoce a láska. A nezapomeňte z toho vyvodit nějaké všeobjímající a ensemble barok objímající důsledky. A teď už tiše. Přichází slavný pěvec Timoteus, kterého povolal sám Alexandr Veliký Step. Nejprve pěje ódy Alexandrovi a jeho milence Tajdě, ale obrací se i ke všem statečným Alexandrovým bojovníkům. A pak, jako by chtěl vyvolávat biologické pokusy, vyvolává pomocí hudby ve svých posluchačích různé emoce. Pěje o lásce, přináší i rozpustilou sborovou píseň na Bakcha, boha vína. Přináší též žalnou náladu jako výraz smutku nad úmrtím hrdiny. Zkrátka a dobře, chce pomocí hudby předělat velkého válečníka na plyšového králička. Za zvuku hudby a harf Alexandr usíná. Thank you.
For pleasure won by Philip's warlike son, aloft in awful state the godlike hero sat on his imperial throne. His valiant peers were placed around, their brows with roses and with martyrs bound. So should desert in arms be crowned. The lovely Thais by his side set like a blooming eastern bride. In flower of youth and beauty's Oh,
Neptune for choir. With flying fingers touch the lyre. The trembling notes ascend the sky, and heavenly joys inspire. Oh,
days of Bacchus than the sweet musician's son. Of Bacchus ever fair and ever young. The jolly god in triumph comes, sound the trumpets, beat the drums. Flushed with the proper grace, he shows his honest face. Now give the oboe breath, he comes, he comes. Thank you.
fucking grueling, fought all his battles o'er again. And tries he routed it all his foes, and tries he slew the slain. Then as the soul the madness rise, his glowing cheeks, his ardent eyes, and while he heaven and earth defied, changed his hand and checked his pride. Thank you.
a smile to see that love was in the next degree. 'Twas but a kindred sound to move, for pity melts the mind to love. Sunk his toil and trouble on a rough and empty bubble. One sunk his toil and trouble on a rough and empty bubble. Never ending, still beginning. Fighting still and still destroying. Toil is trouble on a but and empty bubble. Never ending, still beginning, fighting still and still is destroying, fighting still and still is destroying. Is the world be worth thy winning? If the world be worth thy feeling, think of thing, if worth and going, think of thing, if worth and going, think of thing, if worth and going. If the world be worth thy feeling, think of thing, if the world
Jak jistě víte, dlouhodobě se snažíme o autenticitu všech složek stylové interpretace staré hudby. A ve vší skromnosti musím uznat, že se nám to daří nad očekávání. V roce 1737, kdy měl Handel pronajaté divadlo v Covent Garden, měl velké potíže s přízní publika. Jeho představení navštěvovalo žalostně málo diváků, což mělo za následek velmi tíživou finanční situaci. Toho se tedy snažíme držet i my, a to za plné podpory naší vlády. Ale já bych se teď zaměřil na jiný dobový prvek, a to přestávka v představení. Nejen, že do něj vkládali různé vložky, jako koncerty a tak podobně, ale přestávka tež sloužila k občerstvení tělesnému. Takže, dámy a pánové, teď si klidně nalejte sklenku vína, třeba červeného, ale suchého, je suchý únor. No a o naše umělce se postarám. Já roznesu jim něco malinko z našeho skromného občerstvení a než se naši umělci občerství, Johane Sebastiane, tak máte chvilku. Můžete si zase zaobtěžovat těmi vašimi hudebně vědnými věcmi. Ano. Druhou část oratoria otevírá tenorový recitativ. Ještě hlasitěj ano, se ano. Snaž. Původní válkovou koncepci totiž zradil statik. Zrádný záměr statikův, který se obával o nosnost staré konstrukce besedního domu v souboji s velice neobvykle krátkými, leč neobvykle silnými hlasivkami Jaroslava Březiny. Ano, a vyvrcholí ve vzrušujícím sboru, který má vzbudit Alexandra ze sna. Rozbijte obruče jeho spánku na kusy. Tiše se vkradou smyčce, aby uvedli děsuplnou pasovou árii, ve které duchové řeků, kteří byli zabiti a nepohřbeni, volají po pomstě. Zabere při přerodu zlého válečníka v Lidumila tíha těchto argumentů? Nikoli. Na pomoc musí přijít z nebes samá svatá Cecílie, patronka hudby, a teprve její síla zasáhne Alexandra a nás všechny. Wolfgangu, jaké z toho plyne po naučení? Moc hudby jako nositelky životního optimismu a bohatého odrazu plnosti života spočívá v tom, že plyne do věčné harmonie povznášející člověka k božství. A ano, ano to ano. To jistě. Takže dámy a pánové, poslouchejte krásnou hudbu, šiřte ji v souvislých soustředných kruzích, ať máme co nejvíce povznešených. Bacha na Mozarta. A na svatou Cecílii. Thank you.
has raised up his head. Us away from the dead. And amazed he stands around. Lord.
It's here to destroy. And the king
flambo it's here to destroy. Oh, so I do.
that old Timotheus yield the prize. Opposed he fight a crown, he raised a motor to the skies. She drew an angel down. Let poor Timotheus yield the prize, or bounty by the crown. Behind the crown.